dneska si popovídáme o fejkovej věci, která teď konce oblítla celý internet, nebo aspoň ten technický internet, tu technickou část internetu, protože unikly údajně informace o novém headsetu VR-kovým od Valve, který se jmenuje Prism. Neboli Valve Prism. Tak se na to dneska podíváme více do detailu, protože se jedná o skem, který je velmi hezky udělaný a někdo si s ním dal velkou práci, protože to vypadá docela, docela dobře. A ještě chci, než začneme, poděkovat za super díky, který stále u těch nových videí posíláte. Tady, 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 tady. Děkuju moc krát, jste úžasný. Možná jsem někoho vynechal, já se na ty komentáře snažím teď odpovídat a odpovídat na dotazy, které tam znášíte. Děkuju, jdeme na video. Na internetu se totiž objevila tahle stránka Valve. Prism, kde je taková jídle, v, takováhle webovka, kde se představují nový VR-kový Braille od Valve, který mají být bez kabelů. Vlastně něco jako je Oculus Quest 2, 3, 1, nebo od eh, Apple Vision Pro který teď spoustu lidí řeší a furt se o něm mluví. Tak tohle má být takový odpověď od Valve na tyhle ty headsety. Ono už se o tomhle headsetu, který Valve opravdu vytváří, dělají i nový ovladače, kde mají patenty, že byste mohli pře sebe dávat i takhle prsty a tak podobně, tak jako jsou na to patenty na něčem novým ohledně VR technologie dělají, ale tohle Tahle ta stránka není ono, tohle je vytvořený nějakým fanouškem, doteď je neznámý, nikdo neví, kdo to vytvořil a dal si s tím velmi dobrou práci, protože máme fakt udělanou webovku, která odpovídá tomu, jak Steam nebo Valve dělá ty webovky. Máme tady informace o tom, že když se podíváme na webovku ohledně Steam Decku třeba, tak je to velmi podobný způsob toho webu a můžeme vidět, že si s tím někdo opravdu tady dal práci. Máme tady i 3D animace těch headsetů, kvalitní 3D rendry, tady zase 3D render z boku, pak nějaký informace o čipu, že se spojili s AMDčkem, další rendry a tak podobně. Celkově to vypadá jako něco, co by opravdu Valve mohl udělat, protože to má furt takovej ten jejich feel toho indexu, já jsem o sobě měl já jsem osobně měl Valve Index, ale já už jsem celkově na VR moc nehrál, tak jsem se ho potom zbavil, ale mám zkušenosti s Valve Indexem a je to jeden z těch nejlepších headsetů, který člověk jako může k počítači chtít a tady vidíme hodně takových věcí, které právě z toho indexu jsou. Třeba tyhle ty sluchátka, ty na indexu taky máme, tenhle ten přední panel, což byl jenom takový kryt, který na indexu šel sundat a vypadá to velmi podobně. Třeba co je ale věc, která tady už na první jakoby pohled chybí, jsou ovladače. Valve si hodně právě chválí ty jejich ovladače a co udělal Valve k indexu za ovladače, jsou zatím nejlepší ovladače, který jsem kdy u nějakého vr používal. Absolutně skvělý ovladače. A už se dlouho ví, že Valve dělá na nových ovladačích a bylo by divný, kdyby vydali novou webovku ohledně nového VR headsetu, který by byl bez ovladačů. Když se podíváme na nějaké další informace, který tady na webu máme, tak třeba to, že tenhle ten headset by měl mít mikro OLED display, který by měl mít vysoký rozlišení a ve výsledku podě podle těch specifických detailů, které jsou tady na tom webu, by se jednalo o vyšší rozlišení, než je v Apple Vision Pro. Což i dává smysl, protože Apple Vision Pro má rozlišení, který je trošičku jako nějakým způsobem odřízlí toho, co na mikrooledu je takový jako standard pro ty VR braille. Pak tady máme informace o tom, že se vlastně jedná o přenosný headset, který nepotřebuje mít připojení k počítači, protože se jedná o podobný zařízení jako je Quest. Pak, že se spojili s AMDčkem a vytvořili custom APU vlastně na stejný způsob jako je ve Steam Decku, takže by tam byl taky Linuxový operační systém, speciální chip, který vytvořilo přímo AMDčko na ten systém a tak podobně že by se jednalo o takovouhle jako přenosnou VR konzoli. Mělo by se tam prej nacházet e, trekování obličeje, trekování očí a pak ještě něčeho podobného, na to se podíváme, ale celkově ten web vypadá kvalitně. Máme tady i cenovku 1299 dolarů, 512 giga a 15 dolarů za 1 terabajtovou verzi. A pak dole máme jenom tohle, že coming soon a všechny tyhle ty odkazy, které na tom webu jsou, jsou normálně na stránky Valve, takže jako na opravdovou stránku Valve, která existuje a funguje a je jejich. Není to jako fejková stránka. Kde je tady třeba první věc, který si nevšimne každý uživatel, je dole copyright. 2024, když si to ale přiblížíme, velmi detailně přiblížíme, tak můžeme vidět, že tady místo Valve použili va -ive. Jo, tohle je Ičko. Tohle je měkký velký I. Když se podíváme, jak vypadá L, tak malinko vypadá jinak než to, co je v tom Valve. Jo, takže to je první věc, takový point, který jsem vám tady chtěl ukázat. Ta stránka je prostě velmi dobře udělaná. Je tady pár věcí, které hned působí jako, f nebo je tady pár věcí, které po detailnějším zkoumání působí fakeově, jako například e, nějaký texty jsou skopírovaný právě třeba ze Steam Deckového webu, anebo z Valve Index webu. Myslím si, že tohle je na půlku. Skopírovaný z Steam Deck webu, takže tenhle ten text je prostě jenom malinko upravený. A potom, když se podíváme na technické specifikace toho webu, tak to pokračuje. Máme tady docela detailně rozepsaný jakoby ten náčrt toho headsetu a potom přímo technické detaily toho samotného headsetu. Kde tady první věc je taky taková jako v... zajímavá, je, že to má 50-pointový face trackování, že to dokáže trackovat čelist, zuby. A jazyk? Máme tady, že 5000 peak brightness by to mělo mít na to mikroole, což u headsetu je přepal, není to potřeba takhle moc, protože většina tý, těch 5000 net, nitů se bere ten pancakeový styl těch čoček, plus ještě to černý okolo, co brání tomu průchodu světla, takže vlastně by to nemělo asi úplně takový smysl. A 32 GB na takovýhle zařízení. Co taky jako první věci, o čem lidi začali pak jako spekulovat, jestli vůbec se jedná o reálný projekt a během několika hodin, co tenhle ten web vzniknul, což bylo včera, 14. února, tak jsme se dozvěděli, že je to fakeový. Valve přímo odpovědělo PC Gameru, že tenhle ten projekt s nima nemá nic společného a nevytvořili to oni, takže to fake away projekt. se totiž podíváme na nějaké informace ohledně domén, například jaký domény používá Valve Software nebo Steam a tak podobně, můžeme vidět, že Steam tady má, že jsou jako registrovaný přes Cloudflare, ale všechny informace skrývají přes různé služby. Tady například využívají Safe Names a můžeme vidět, že všechny tyhle ty informace jsou jakoby skrytý. Není to přímo jako Valve informace. Když se podíváme na Valve Software doménu, tak tady zase to mají vyřešený přes Network Solutions a a zase tyhle ty věci mají skrytý, a jsou tam informace ohledně toho Network Solutions a ohledně Perfect Privacy. Ale když se podíváme na doménu, valveprism.com, tak vidíme, že využívají klasicky Cloudflare, nic jako speciálního, nepoužívají to stejné, co využívá Valve na všech jejich ostatních webech a všechny věci mají akorát prostě cenzurovaný, že to je data redacted, což si můžete udělat velmi jednoduše, když si zakládáte nějakou webovku a nemají to vázaný přes jiný skrytý služby a tak podobně, takže už i tady z toho pohledu vidíme, že se nejedná úplně o pravdivý web, který by měl být přímo od Valve. Je to ale škoda, Spoustu uživatelů píše, že přesně ten headset opravuje věci, který lidem vadí na indexu a je to něco, za to by ty peníze úplně v pohodě daly. A já s tím souhlasím, ten headset z těch technických specifikací a z toho, jak vypadá, jak to vypadalo na těch rendrech a jaký to má možnosti a tak podobně, vypadá perfektně. Je to něco, co bych si rozhodně i já sám chtěl pořídit. Ale bohužel tohle je skem, není to reálný projekt, je to vytvořený nějakýma fanouškama, co jsem nějak tak jako dohledal. První věc, Nikdo neví, kdo to vytvořil. Zatím ten člověk, který ten web vytvořil a kdo zatím stojí, není známý, nikdo neví. Ale prej tahle ta informace se nějak poprvé objevila ohledně nějakého VR headsetu e, v roce 2020 na nějakém konu ohledně Furis. Vůbec nevím, kámo. Jo, jenom nějaký takovýhle věci, že to je napojený na Furíky nějakým způsobem. Vůbec nevím jak, jenom taková informace, kterou jsem vám tady chtěl zmínit. Ale mluví se o tom, Valve Prey dělá na nějakým vr minimálně na nových ovladačích, takže něco od Valve oficiálně uvidíme v nějaké budoucnosti, ale jestli něco takový uvidíme, tak to určitě uvidíme na jejich oficiálních e, sociálních sítích, jako je Twitter, Instagram, nevím, jestli používají, ale určitě to uvidíte na Steamu, když něco takový představí. Určitě na Twitteru, myslím, že oni vždycky ty věci představili na Twitteru. Se nepletu, jak Elix taky z ničeho nic dropli na Twitter trailer a to bylo jako všechno. Žádná akce, nic, prostě čus, hotovo. Stejně jak to dělá Rockstar. Takže chtěl jsem vás tady předtím informovat, že bohužel Valve žádný nový VR Braille nedělá. Je to škoda, je to pouze docela dobře udělaný skem, který ale není reálný a jak jsem říkal, je to škoda. Něco tak bych tady chtěl vidět. Já teda moc krát děkuji za zhlídnutí tohle videa. My se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Děkuji za vaši podporu, děkuji, že se stále připojujete na Forenders a stále koukáte na exkluzivní videa bez cenzury a spoustu dalšího. A my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív.